taková mi to úplně jiná. Ale roky, kde jsem bol. A však já už nebudu tu opicu, ona se ožene. Nechám ji, až si vem se vezme tu gumku. No, a to víte, to je. Yeah.
Can you take a picture with me? You can stand in the back. Yeah, okay.